uzavřeném areálu na odlehlém místě v Chile. Byl to koncentrační tábor, který vydržel do roku 2004. Se jeho velitelé dopouštěli neuvěřitelných zvěrstev? Je to jediná organizace na světě, která systematicky sloužila k uspokojování sexuální úchylky pedofilie svého vůdce. A za jeho zdmi se skrývali hledaní nacističtí zločinci. Experimentovali tak, jako se v koncentračních táborech prováděly pokusy na židech. Kolonie Dignidad, nacistická základna v Jižní Americe. Ve čtvrtek ve 21:35 na CS History.